Vyhráli jste jako favorit, 3 body, potvrdili nastavení. Bylo to pro tebe těžký, lehký utkání, asi těžký? Ale my jsme se měli s pokorou, s úctou. Já už jsem tady byl, já jsem tady dneska asi po třetí v této sezóně. Rudnici sleduju, samozřejmě vím, že tam došlo k výměně trenérů, proto jsme se o to tak zajímali. Byl jsem tady na Jiřetíně. Věděli jsme o Roudnici de facto všechno. Věděli jsme standardní situace, byli jsme na to výborně připravení. Ten zápas samozřejmě se vyvíjí v tu chvíli úplně jinak. Takže Roudnice nás vždycky dotáhla, ten zápas byl rychlej, důrazný, tvrdý, se šťastným koncem pro nás. Ale oba dva ty týmy si myslím, že na tom hřišti nechali úplně maximum, vyždímali se jak houby, jak Roudnický, tak my Bylinský. Ale samozřejmě, že jsem šťastný za to, že si odvážíme odsud velmi důležitý 3 body. Ten zápas, nebo respektive ten úvod zápasu vyšel líbám, vedli jste strašně rychle. Udal to něco s tím vývojem, nebo ne? Ale myslím si, že jsme ani takový ten vstup jakoby nečekali. My jsme čekali víc jakoby od Roudnice, s tím, že už Franta Duma tam měl ložinku, kdy mu Darek chytil de facto na začátku hned gól, pak se nám podařilo dát ten první gól. A mysleli jsme si, že to bude jednodušší, ale v tu chvíli jakoby my jsme přestali mít ten pohyb takovej, Roudnice začaly víc tlačit, pak srovnala, my jsme pak šli znova do vedení a ten druhý poločas jsme si říkali v kabině, že to prostě bude válka, že to bude boj, což se potvrdilo. A neuvěřitelné nervy pro nás trenéry, jak pro roudnického trenéra, pro nás na té střídačce, to prostě, když s tím týmem žijete, tak je to prostě strašně vysilující psychicky. A jsem rád prostě, že si to odsud odvážíme. Jo, mně se zdálo, že oba týmy by si zasloužili body. Nakonec máte 3, vy Roudnice žádný. Bojuje o udržení, vy o postup. Hele, bojuje o udržení, Roudnice si říká o udržení, ale já si myslím, co by tam dělali, jako v té třídě tady s tím. To je prostě, ne, Roudnice nemůže spadnout s tímhle tím, co předvádí, to prostě nejde. Jo, Roudnice předvedla kvalitní super výkon, a to není jenom teď s náma, já, jak říkám, já už jsem tady po několikátý a nechápu prostě to 13. místo v tabulce, prostě to prostě tomu neodpovídá té hře. Jo, tak já budu jenom Roudnici fandit, ať se to všechno zvedne do dalších sezón a do všeho. Prostě. Díky, ať se daří. Jo, děkujeme, my taky, mějte se.